Ahoj, děti, tak na kterou stranu se podíváme dnes? Dnes si prosím otevřete stranu, která je nadepsaná prázdným trojúhelníkem a podívejte se na první cvičení. Já ho otevřu a dostanete hnedka otázku, co uděláme nejdříve, když se díváme na nové cvičení. Ano, správně, už to slyším. Přečteme si zadání. Takže, kde pak máme zadání? Zadání je tady. A jak ho přečteme? Jak přečteme tento piktogram? Hm, různě. Povídej, vypravuj, říkej. A tenhle? Počítej. Takže celé zadání zní. Povídej, počítej. O čem si budete povídat? O tom obrázku. Co je na obrázku? Jsou tam děti a co dělají? Osi mají tělocvik, hodinu tělesné výchovy. No a co by se tady všechno dalo počítat? No v první řadě by se dali počítat ty děti. Kolik je tady dohromady dětí? Kdo to spočítá? Už to slyším. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A nepokřikujete, odpovídáte celou větou. Na obrázku je pět dětí. Ale já se mohu ptát ještě dál. Kolik je holčiček? Ano, na obrázku jsou dvě holčičky. No a kluků? Na obrázku jsou tři kluci. No a teď si můžeme ještě říct, co všechno se dál dá na tomto obrázku počítat. Tak, míče, pozor, jsou tady dvoje. Kolik je tady žíněnek? Kolik pater má švédská bedna? Kolika tady žebřiny tady jsou? No všechno možné se dá počítat. Takže Jestli je to při hodině, tak paní učitelce, jestli je to doma, tak svým rodičům nebo nějakému sourozenci povídejte a počítejte, co je všechno na obrázku.